Žena si stěžuje svojí kamarádce. Já jsem unavená z toho mýho muže. To je pořád. Máma tohle, máma tamto. Já už mám toho dost. Tak poslouchej. Důležité je ho zaujmout jako žena a pak přestane myslet na svoji matku. Takže muž přichází večer domů, žena ho vítá v černém erotickém prádle, muž se na ní dívá a pak se ptá, proč jsi celá v černém? Stalo se něco mámě?